Ahoj, dneska jedeme na dovolenou a jedeme kempovat. Jedeme tady tím úžasným obytňákem, který je přímo za mnou. A já jsem se rozhodl, že vám budu celou tu cestu zaznamenávat a řeknu vám třeba něco k tomu kempu, do kterého jedeme. A kdybyste se rozhodli pro něco podobného, tak abyste věděli, jestli to je pro vás nebo ne. Jdeme se podívat dovnitř. Tak, máme tady vysouvací schůdky. Elektrický, tady už jsem vysunul. Tak, po vstupu tady jsou, tady je vlastně palanda, která je, ta spodní je nazvednutá, protože už tam mám nějaký věci naložený v kufru. Pak tady je takhle sprcha s toaletou. Toaleta se dá otočit a dá se to takhle celý potom zatáhnout, aby se to dalo využít jako sprcha. Je tady mrazák, je tady lednice, uložený prostor, plně vybavená kuchyň, tak plynový sporák, tady dole nějaký nádobí, posezení, ze kterého se dá udělat další lůžko. Další posezení a tady je vlastně takhle dvoulůžková postel, na kterou se leze po žebříčku. No a pak tady místečko pro mě. Rádio je s navigací, s DVDčkem, USBčko. Je tady měnič napětí, takže tady mám 220, když jsem v kempu připojený na elektřinu. O to klimatizaci. Vypadá to moc hezky. Jsme tady. Po 3 hodinách cesty kemp Býtov. Dorazili jsme do kempu Býtov ve Znojmě. Zhruba po 3 hodinách, jak jsme to šli prohlídnout, aby jsme si našli nějaké místo na zaparkování. Na recepci nikdo nebyl, tak jsme to píchli tam do boxu, který je takovej ohraničený živým plotem, odsaď to není vidět, tam vám to pak ještě ukážu, až to všechno rozložím. No, voda je krásně teploučka, čistěnka, takže my jdeme vybalit, jdeme to tady projít, aby jsme věděli, co tady ještě do dispozici a pak vám ukážu, jak to vypadá všechno rozbalený. Tak, druhý den, 8 hodin ráno, v kempu už to žije, koupili jsme tady čerstvý pečivo, dali jsme si snídani a je tady krásně, spalo se nám dobře, bylo teda teplo. Vysvětli jsme nějaké drobnosti, že třeba na první den jsme vůbec si nepotřebovali kupovat elektřinu, protože jsme přijeli večer a už se to platí jakoby za celý den. To auto je soběstačný, takže vůbec to není potřeba. A, takže Markéta dosnídá a půjdeme to tady ještě projít. Asi na nějaký hrad Býtov. A tak se tam půjdeme podívat, když nebude úplně velký teplo. Pak vám tady ukážu, jak tady vypadá. Původně jsme stáli tady. Místo se mi líbilo, že jsem chtěl snížit a koukat na vodu. Jo, jenomže zjistil jsem, že jsem vůbec vidět sluníčko celý den na nás. A vody je jeden zkušený kemper, který ví, kam to dávat. A tak jsme to šoupli místo něj pěkně za strom a budeme mít půlné auto ve stínu. Jak tamhle je koupaliště. Tak, všude po kempu jsou takovýhle studny, kde můžete dočerpovat vodu. A tady to jsou takové ty boxy, o kterých jsem mluvil včera, kde jste jakoby chráněni takhle tím živým plotem. Tak to vypadá, každý boxík má svoje číslo, ale je potřeba se ho zarezervovat, jinak si se nedostanete.
Jsou tady pronájmu chatky, místo prostam pro auto, pro obytňák, pro karaván. A tamhle nahoře je vlastně chatová oblast, kde si můžete pronajmout chatku. Ale to už nepatří k kempu Vítov. Mají tady cukrárnu. Dvakrát tady jsou potraviny. Je tady restaurace. Mají tady točenýho kozla. Smažák za 200 a dávají k tomu málo tatarky. A my jdeme teďka na výlet na hrad. Chceli stanovat, tak je možnost tady takhle si uvařit, umýt si nádobí. Jsou tady sprchy, dámský, pánský, jsou tady takhle dvě budovy a je to na žetony. Takhle je automat, to hodíte 20 nebo euro a můžete se chvilku sprchovat. Nevím jak dlouho, já to nevyužívám. V hlavní sezóně tady jede i rychlý občerstvení. Půjču na elektrolodí. A my jdeme směr hrad Vítov. Hurá! Po strašlivý cestě jsme konečně dorazili. Podívejte se na ten krásný výhled po cestě na hrad. Taká, jaká byla cesta? Já jsem v pohodě. Já taky? I obuvku na tom měli parádně. I pokladna, otáčíme se. Bez peněz nás nepustí. Tak jsme se usadili tady před bránou. Vlaka, ty se stydíš? Sorry. Zakouříme jenom zpátky. Také se asi stydí. Jinak by si nebral brejle. Michael, jsme se posunuli. 8 hodin ráno jsme vyjeli. Tady jsme do Alštátu, do Rakouska. Jenomže tam jsou jenom dva kempy a my jsme chtěli přímo u vody. Z dvou kempů byl u vody jenom jeden a byl tam do té vody takový špatný přístup. Ne moc příjemný majitele. A tak jsme se ještě přesunuli, jsme teďka u jezera Grunce a tak to tady vypadá jak to u moře. Je tady jeden kemp, aktuálně tam mají pauzu v recepci, mají přijít až 18 hodin, je tam docela plno, my jsme to tam nechali, tak uvidíme, jestli nás je hodin nebo ne, ještě tak to budeme muset dneska zakotvit někde na divoko a zítra ráno se někam budeme muset přesunout. Laka, jak ti chutná tady? Tož mají tady dobré dobrůdky v tom Rakousku. Dobré dobrůdky. Tak jdu venčit psa. Hejka tady za mnou. Pár dubáci tady kempujou. A vyšel jsem na takový kopeček a podívejte se, jak je tady krásný. Super úplně. Není to nádherný. Dneska je sobota. My jsme se nasnídali. Jdeme se sem projít, dostali jsme tip na jedno hezký jezero, který je od nás zhruba 20 minut pěšky. Jak se jmenuje? Toplice. Toplice, tady to je za náma.
Tak se jdeme podívat a přesuneme se zase zpátky do Hlštátu. My jsme včera vlastně nechali kempovat, protože jeden kemp tam je na špatném místě a druhý není u vody. Ale chceme se projít to městečko hezký. Je tam u vody, je tam spousta restaurací a tak dále. Tak se tam na dnešek na jednu noc přemístíme. Projdeme si město a zítra ráno zase budeme pokračovat dál. Máš dost pytlíků pro psa? Nakradla si jich dost? Ano, vždy připravena. Nejsme prasata, že jo? Tamhle hospůdka, tam jdeme. To jo, kdyby tam nebyla, tak tam nejdeme. Přesně tak. Tak máme si stoupila. Výletní lodičky. Tady si můžete občerstvit v restauraci. Dělá jako tíka. To si má rád plavit. Je, by mě se morko tačil. Vrátili jsme se zpátky, jsme na začátku, kde je takový ten rozcestí. Buď můžete jít tady po mostečku. Tady tu cestu doporučuju. A tady na druhou stranu, to je léčka, tam v žádném případě nechoďte. Ne, tam se dá jít taky, ale je to trošku terén. Cože? Tam dá jít taky, ale je to trošku terén, s kočárkem lepší tam. A ještě jeden tip? Nasadit síťku proti hmyzu hned, nebo vás komáři sežerou. Přijeli jsme do Hlštátu, zaparkovali jsme vedle Pardubáků. Já jsem si vzal koloběžku a šel jsem to tady prozkoumat a podívejte se, je to tady fakt krásný. Takový je ta poloostrůvek, který mají pro turisty. Dětské hřiště. Já to jdu ještě prozkoumat. Pak vezmu Markétu, Lily a jdem se podívat na nějaký restaurace a projít celý město. Můžete se projet na výletní lodi. Z několika denně, 50 minut, 12 eček. Vrazíme do hlavní turistické zóny, kde je několik obchůdků se suvenýry. Rychlý občerstvení, kavárny a tak dále. Dobrutky. Co říkáš? Bych se možná dala kremroly. Kremroly by si dala? Tak si dáme po večeři. Palačinky. Tak to si dám. Hned? Tak jo.
Wiener Schnitzel. Rychlé občerstvení. Jo, jinak ta palačinka byla tak dobrá, že jsme jej nestihli natočit. A to jsme se dali dvě pro velký úspěch. Ještě jedna věc. Ten pán, co dělá ty výborný palačinky, je Čech a žije tady vlastně tu s Češkou. Je tady celou lidi sezonu, tak se za ním určitě zastavte. I nikdo jiný tady palačinky nedělá. Právě jsme dorazili do dalšího kempu, jmenuje se Camping Krause a máme fakt štěstí na ty místa, je to tady zase úžasný, jdu vám to hnedka ukázat. Je po první straně tenisový kurt, recepce, doleva se jede s obytnými auty. Pod recepcí vlastně takhle restaurace. Hnedka následuje pláž. Další tenisový kurt. Nejistěji jsem teda psy, jo. A tu pláž. Tak, vlevo je přístaviště na lodě, na plachytice. Krásné místo, fakt taky krásné místo. Teplo tady je, budeme se naobědovat a nějak se budeme vykoupat. Tady ta pláž vlastně končí a sem už s tím pejskem můžete klidně jít. Tady už se můžete vykoupat, koukám, že tady už se jeden koupe. Tady je další pejsek. No a tady je pak přístaviště s loďma. A tady dál to navazuje už na další penziony a další soukromé pláže. Tak, já jdu zpátky. Jdu zpátky a budeme vyzkoušet vodu. Tak zatím. We'll be right back.
pondělí, 10 hodin dopoledne. A dneska tady bude volnic, protože včera si jak byla neděle, tak to tady bylo plný, ale ve všední dny tady to bude klidnější. Do Česka jsme zastavili tady nějaký odpočívárně. To je docela rozsáhlý parkoviště a jsou tady k dispozici sprchy, toalety a je to zajištěno krásně čistý. Miminos tady dá se balit. No je tady takový bistro, který vlastně funguje jako samoobsluha. A tam tady koukáš. Tak výlet nám už skončí. Já jdu auto vrátit. Firma, ze který jsem si ho půjčil, se jmenuje Caravan Centrum, sídlí mezi Srchem a Stéblovou. Můžete se podívat na jejich webové stránky, které jsou cbce.cz. A myslím si, že to je velmi jako solidní firma. Tentokrát to bylo na zkoušku, na nějakých 6 dnů, ale my jsme byli fakt jako spokojení. A příští rok bych to viděl na Itálii aspoň na 14 dnů. Já doufám, že se vám tohle video líbilo. Chtěl jsem vám malinko přiblížit tu atmosféru. A třeba zase někdy. Mějte se hezky. Čau.